Ahoj holky, tak vás tady vítám, moderátorka MKčka. Já vám chci nahrát tohle video, protože přišla nová sadička dneska, takže se hned chci pochlubit, ale hlavně chci vám dát nějaký tipy, který jsme se dozvěděli na Produktové akademii. Takže nová sada se skládá z těch 4 komponentů. Tyhle dva, to je tonikum a peeling. Ty jsou univerzální pro každý typ pleti. Jo, takže je úplně jedno, jestli člověk má mastnou nebo suchou, může používat oba dva tyhle výrobky. To, na čem záleží, je čistič a krém. Jak vidíte, tak tahle sada je prostě jednoduchá. Má pouze jeden krém. Čistič ráno a večer, krém ráno a večer. A teďka vám řeknu takový důležitý body, který jsem se dozvěděla. Takže nová základní sada je pro lidi od 12 let věku, anebo pro lidi, kteří chtějí vlastně začít o sebe se starat. Takže pokud máte ve svém okolí kamarádku nebo někoho v rodině, komu je klidně 40-50 a řekl, já jsem nikdy se nemazal nebo nemazala a chtěla bych začít, tak potom je to tahle sada, která je prostě úplně i pro začátečníky. Zároveň ještě z minulosti, kdo měl rád sadu Naturaly, tak ta vlastně už teďka vůbec není k mání, tak tahle sada nahrazuje i tu Naturaly, i tu Botanical Effect, která byla pro mládež. Jde kombinovat s každou jinou sadou. A teďka, co má za 3 nejdůležitější látky. Jednak je to glycerin. Glycerin váže vodu, udržuje správnou vlhkost kožní bariéry. Utváří takzvaný hydrolipidický film, který nám udržuje prostě správnou odolnost pleti. A když je ta kůže porušená nějakým způsobem, tak vlastně ztrácí imunitu. A to je to, co my nechceme. Glycerin pomáhá k tomu, aby ta imunita pleti byla prostě pořád správná. Druhá složka je slunečnicový olej, ten zvláčňuje, pomáhá hojit rány a záněty. Je super, pokud je pleť aknózní, nebo máme nějaký ekzém, dermatitidu, popraskaný žilky a tak dále. A třetí složkou je vitamin E, který slouží nebo nám způsobuje regeneraci pleti, a to obzvlášť od slunečního záření, když vlastně tu pleť máme poškozenou UV paprsky. Další takový tip, který jsme se dozvěděli, je ten, že ten peeling k té sadě je tak jemný, že ho můžou i ženy, které mají třeba popraskané žilky, protože ty by jinak se peelingovat neměly. K tomu slouží ten peeling fialkový, který je z té řady Time Wise Repair, který se nanese a po 10 minutách se smeje a vlastně nemá žádný tam ty částečky. Tak tenhle sice částečky má, ale tak jemný, že i červený žilky ho snesou. Jo? Což už někdy je vidět i u dětí nebo u teenagerů, který prostě nejsou zvyklí se nějak mazat a tak, a přeci jenom to sluníčko a ty mobily, hlavně ty mobily nám působí na pleť tím způsobem, že nám ji vysoušejí a ty červené žilky vznikají. Tak, my tu řadu máme rozdělenou zase proužkama, jo? Fialovej, růžovej. To samý, jak čistič, tak krém. A teďka vám řeknu, jaký je v tom rozdíl. Ta fialková řada je spíš pro smíšenou a mastnou pleť a je matující. Jo? Matuje, je taková gelová konzistence. Krém, který je pro suchou a normální pleť, ten je spíš hydratující. Vstřebává se lehonce. Může se stát, že když si to člověk nanese, že cítí takovýto malinko jehličkování nebo zahřívání, ale to znamená, že to je dobře, že vlastně ta pleť byla hodně suchá a ten glycerin tam působí. Jo? Že vlastně je dobře, že jsme si to nanesli.
Takže tohle je velmi důležitý. Super je to, že vlastně celá tahle péče je komplexní, to znamená působí efektivně na ochranu pleti a k tomu už prostě nepotřebujete nic víc, kromě jedné věci, kterou teda hnedka zmíním. A na to, jak je to vlastně komplexní péče, tak vyjde cenově úplně luxusně. Pro nás, kdo máme tyhle registrace, tak to je úplně jako za hubičku, když si vezmeme v potaz, jakou službu tím svý pleti uděláme. No a to, co jsem chtěla říct, že k tomu akorát potřebujeme, je ochrana pleti před slunečním zářením nebo tím UV nějakým. A to je tahle 130. My jsme zvyklí, že v krémech máme 30, případně v tom fixačním gelu nebo v CC krému máme 15 ochranný faktor, ale to jsou takzvaný chemický faktory. Já tomu moc nerozumím, ale prostě opakuju to, co mi bylo řečeno. A to je to, co najdete ve všech krémech, které jsou volně koupitelný někde v drogeriích nebo v lékárnách. Ale my teďka máme úplnou novinku a to je tadyhle ta minerální 30. A teďka jaký je v tom rozdíl? Když my si mažeme ty naše řady s tou 30, anebo to, co jsme si koupili někde v lékárně, tak to je tak, že paprsek nám vpluje do tváře, pod kůži a tam se přemění na něco dobrýho. Minerální namažu a paprsek nepronikne. Takže rovnou ho to odrazí, takže ani nemusím tu kůži ničím namáhat. Takže je to prostě úplně parádní věc. Je vhodná i pro miminka, malinký děti, krásně se roztírá, je úplně taková jemňoučká, to konzistence, není to žádný hutný, že bychom se s tím zaplácali v obličej. Takže to je jediná věc, kterou doporučuju, že když zvolíme tuhle bílou řadu, tak k tomu na den přidat ještě tuhle 30 těm dětskám nebo těm lidem, kteří budou chtít, jo, aby se přeci jenom chránili. Protože nám to záření, i modrý, který nám jde právě z těch počítačů a telefonů, nám devastuje kolagen v pleti, praskají z toho právě ty žilky a dělá nám to prostě hrozný takový neduhy v obličeji, který tam prostě mít nechceme. Takže to je všechno k té nové řadě, je luxusní. Mám obě dvě, takže všichni, kdo budete chtít na půjčení, abyste věděli, kterou třeba pro ty vaše mládežníky domů, není problém. Napište, zavezu vám to, nebo si přijedete, vyzkoušíte a uvidíte, co si máte objednat. Ale navíc vlastně, já jsem si objednala obě dvě ty řady, protože jsem chtěla, abych to měla pro vás. A teďka je akce, že kdo objedná si obě dvě, tak k tomu má tyhle luxusní taštičky, jak jsou krásný. Holky jsou tak krásný. Tahle průhledná boží. Tahle je taková menší, třeba do kabelky. No, miluju to. Takže těším se, že kdokoliv bude chtít půjčit, tak se mi ozve.